Tak teďka jsme pořád na Horňáckých slavnostech 2016 ve Velké nadveličku. Před chvilkou začaly dvě výstavy, moc doporučuju. Jedna výstava je věnovaná Samkovi Dudíkovi a druhá Vaškovi Mlýnkovi. A já jsem hrozně rád, že tady mám pana Vaška Mlýnka mladšího, to znamená syna. A já bych chtěl ještě tam do podještě sem z kameru. Já bych totiž chtěl říct, že možná kdo není z našeho regionu, tak si neuvědomuje, jak strašně zajímavý člověk to byl, jaký to byl vypravěč, a já myslím, že do dneška nemá absolutně konkurenci. A říkám upřímně, že by si zasloužil velký pořad na Horňáckých, velkou obrovskou výstavu na tři patra, protože to byl opravdu jedinečný člověk a žádný lidový vypravěč, že se mě někdo nezlobí, mu nesahá ani na patník, popatníky, možná někdo trošku, ale prostě skutečně byl jedinečný. A teď už pojďme dělat rychle rozhovor. Pane Mlýnku, já se vás první zeptám. Čím si myslíte, že bylo kouzlo vašeho otce? Kde se to zrodilo, že byl tak úžasný vypravěč? V dětství, nebo on sám na sobě, řekněme, tak pracoval? Že ještě řeknu, dneska jsou vypravěči, kteří na sobě je vidět, to drillují, ale na něm to prostě, on byl naprosto přirozený. To bylo právě způsobené tím, že už od malučka byl taky humorista, protože vzpomínal si, že když chodil ještě do školy, tam byla škola naproti nás, tak si o prestávku skočil pro klobásku. A pojídal ju pod hlavicu a ten pan řídící ho uviděl, povedal: Vašku, okamžitě, tady na stupínek a do konce hodiny ju budeš držat v hubě. Jenomže on byl tak prozíravý, že měl ještě jednu, tak tu jednu pojídal a tu druhou si držal v hubě. A on se nedíval, tak tu jedel, no a do konce té hodiny ju zedel a tu druhou furt měl v hubě, takže on na začátku. Takže byl srandista od dětství. Od dětství, od malučka, ano, protože. A došel k tomu takovým způsobem, že vlastně Oni mě nevadí, můžeme to chvilku přerušíme, že bude toto, kdo to je, pojď sem, řekněte, kdo toto je. To je vnouček. Vnouček, a jak se jmenuje? Jurka. Jurka, to znamená, že to je od vašeho tačky. Tak to je maminka jeho. Ano, výborně, ano, ukážeme. Ano, chtěl běhat v kaluži, já to velice dobře vím, že chtěl běhat v kaluži. Poslední moja dcera. Ano, výborně. Takže řekněte teďka, no a myslíte si, že třeba tento malý ještě a pak se dostane k vašemu tačkovi, zdědí, jdou ty geny aj v té rodině dál? Některých jdu, ano. Jdu a já si myslím, že tady toto bude takový humorista po něm. Výborně. I když je trošku prsknutý Slovákem, protože tata je ze Slovenska. Ano. Ale už začíná takové ty grify toho pradědy. No a teď se vyjdeme k vašemu pradědovi, když byl malý, jak v dětství, takže to bylo někde v dětství, my jsme skončili u klobásky, takže to bylo někde tam, kde ne? No, začínalo to tady tím, no a on to vlastně měl v sobě už tak vrozené, protože určitě některý ten predek z nich musel být takový, že uměl. Protože jak uměl malovat, kecat, hrát na klarinet, a vlastně dělal dvě řemesla a vždycky říkal: desátou mám bídu. No a takže on vlastně srandu doma s ní neužili moc. Ale no tak vlastně, jak to bývá vlastně u těch lidí, kteří baví druhé, dojdou dom unavení, utahaní. Většinu nebyl doma, že? A takže on jezdil po ty vystupy a vždycky dojel, vyspal se a šupoval na kordánu, potom ty poslední roky dělal tam, že? A zase dojel doma. Když nekreslili diplomy, nebo nějaké plakáty, nebo pozvánky, nebo nějaké svatební oznámení, tak prostě vystupoval. Je pro něho jezdil a ta naša babička, jako jeho matka, ta byli takový zprostředkovatel. Ta přijímali ty a zase jim odezdali. Vždycky dovezte něho zpátky. Celé, jo. A ty nepí. Pamatuji, že zajtra jdu do práce. Já vím, babko, furt neotravuj. Počkejte, my musíme říct, že to není jak teďka, kdy takzvaní někteří umělci, že jo, berou honorář, nemusí jinak pracovat. On normálně byl zaměstnaný, je to tak? Pokud si pamatuju, když jsme se když si bavili, on dělal i malíře, ne? Řekněte, takže on se musel živit a on dojel třeba ve 4 hodiny od někud a ráno šel do práce. Nebylo žádné, jako jak hokejisté, uvolnění, prostě musel pracovat. Ano, když si nevzal dovolenou, tak musel pracovat samozřejmě. Takže on někdy už byl tak vyčerpaný, že vlastně některé ty vystoupení musel odmítnout, ale jezdil s Jožkou Severinem, že? Ano. A tam ten už šéfoval Severin, takže některé ty vystoupení musel jako vzít, a když nechce. Ano. Protože on také každého člověka nemusel, některý s ním se snažili nějak tak. Ano. Nevím, jak to říct, řekli bychom vyjebat, omlouváme se. Pokud se budou dívat mladší děti, omlouváme se jim, ale ono není pěknější slovo, které by to vyjádřilo.
Takže s některýma se nemusím bavit, nebo nechci. A naše babička potom s ním měli problémy, protože říká, já už za nima chodit nebudu. To je auto, běžte tam a vyrýjte to, s tím se bavit nepotřebuju. Nebuďte tam dlouho, za chvíli dojedu druzí a s týma musím odjet. Ano. Takže babička samozřejmě vždycky povyslýchali každého a byli s ním dlouho a včera dojelo druhé auto a jedeme pro pana Mlínka. A ten povídá, že pan Mlínek není doma, tady matka říkají, že není doma. Musí být doma, my máme domluvenou estrádu, my pro něj. Ano, že bylo o něho takový zájem, že dojelo víc. A babka povídá, jo, tak, ale, tak to udělal. Tak premýšlají chvíli a povídá, tak víte, co pro vás je doma, pro vás není doma. Mlínku, ale to svědčí o tom, že v té rodině ne ten humor byl vlastně. Je to začátku, no a to bylo, od čeho to vycházelo, jakoby? Tak on potřeboval těch starých děláčků, že? No. Protože chodíval do té školy a potom měli nějaké to hospodářství a většinu taty neměl, že ten byl v Americe, tak počúval ty dědáčků, který si vykládali různé ty zážitky. Ano. No a měl takovou paměť, že si to pamatoval a vždycky si to přidal, proto tak to všecko lidově vykládal, že tak jak to čul, ano. Tak akorát to trošku zaobalil a udělal z toho takový trošku tento a vlastně z toho vznikl takový taková tady ta... Takže to bylo natolik poutavé, že lidi do dneška na to vzpomínají, do dneška si to půjčají a do dneška si myslím, že dneska, když jsem viděl tu výstavu, tak vám řeknu, že jsem přemýšlel nad tím, že to množství lidí, které on musel potěšit a těší do dneška ten jeho hlas, je obrovské. Je obrovské, ano, protože říká na ty vystoupení, když to bylo třeba na stadioně, tak tam bylo 500 tisíc lidí bez problému a ty ho nechtěli pustit. My jsme třeba z toho vystoupení to skončilo, a když to bylo ve 4 odpoledne a skončilo to 6, no a my jsme tam odjížděli o 8:30 večer. Protože furt bylo obležený ty panoušku a to a Vášku, ještě toto nám pověz, ale když mu někdo řekl, aby řekl nějaký vtip, tak ho nepověděl. Obrátil to, řekl další a třeba za půl hodiny, za 3/4 hodiny ho řekl. Ale... Že to muselo jít přirozeně, prostě, z něho to muselo jít. Nesměl to nikdo z něho tahat, jak kdyby, ano. A řekněte mě, protože my vždycky říkáme, že dneska lidé mají rádi, když to video není dlouhé na internetu, na co vy nejvíc v souvislosti s vaším taťkou vzpomínáte? Myslíš jako... Na co myslíte, na co si vzpomenete, co si říkáte, kurník, na to často si sednete a řekne, že tehdy na taťka ten to byla s ním sranda, nebo tehdy to bylo dojemné. Co byly takové chvíle? Toho bylo víc, ale nejvíc si vzpomínám na taký zážitek, když natáčeli s Gotem do film. A teď mě to... To nevadí, jak se jmenoval, to není důležité. Teď mě to vypadlo. A tak tam... Byl taky krásný zážitek, to byl s ním, to si pamatuju, já jsem tam byl jako, nevím koliká, to je 9. třídě jsem tam byl, tak jsem si vzal volno ze školy a já jsem se tam podíval, jak se to vlastně točí a ten Gota měl dojezd se Slováčkem, tak na něho čekali, no a potom ten tata Felix tam měl klarinet, ne, a s tím Gotem se tak poplácali jako a povykládali si a co. Včera povídá, že Kale, půjdeme, že nachystali nám jídlo. A God povídá, že nebyla by tam nějaká koupáska nebo něco. A že bývá, že to je pro tebe jídlo, že já jsem už prežraný tý bifteku a všechno, že půjdu to tam do mě a spůjde, tak bych si koupásky zajedl dobré, kdyby mě to teklo po těch rukách. Rozumíš? Tak vedli koupásku a povídá mu, ty Felixu, pošle. Poštěje ten klany, ne, to já nepošťávám, to víš, kolik to stálo, to bylo, to, já nevím, to já v 70. roku, já to stálo 100 tisíc, tak a co já každému nepošťám, já na to raju, však tady mám svůj, dám mu to tému Felixovi a ten do tého fůky, a z toho se dá vyladit tady nějaký tón, co bys chtěl za 350 Kč, tak mu dal ten klany, ne, tata na to fůka začal hrát, a to, začal to hraje samo, a proč se tak u ty oky se otváří vždycky? No. To byly zážitky takové, toho je víc, by jsme museli sedět tu tak 2 hodiny. Ano. No a řekněte, ale vy na něho vzpomínáte do dneška, že? Jasné, toho se si cítím to. Jasné, to je nezapomenutelný člověk, který s ním mám zážitku všelijaký, ale to se opravdu jako v klidu posedět. Ano. No ale měl byste to sepsat, byste to měl. Pospomínat. Ne, že neuvažujete na tím, nebo to nahrát, víte, zvuk na diktafon a pak někdo prostě z rodiny to přepíše a udělá z toho něco pěkného. Jsme to chtěli, ale momentálně teď zrovna to není čas, protože stále jsou pryč a možná počítám, že kdybych se někdy nešťastnou náhodou odčítl v důchodě, ano. Tak ty vzpomínky se sestrou
a se švagrama a s rodinou bychom dali nějaké dohromady a pak by se to třeba zkusilo s tím něco udělat. No. Dobře, dobře. Někoho bychom našli snad, aby jsi měl o to zájem. Určitě, určitě. Já si myslím, že i spoustu lidí by si to jako rádo přečetlo. Určitě. No. A řekněte mě, z těch, co jsou ty LPčka, tak co vy máte tak nejradši? Je něco třeba, co vy si říkáte, toto je specialitka, to poslouchám nejvíc, nebo poslouchal jsem nejvíc? To jsem poslouchal teď, má tam být u větráku nějaké to stá vzpomínka, tak jsem Peťovi Kostelanskému poslouchal CDčka z nahrávky soukromé. Ano. No a tam jsou takové speciální věci, které se vlastně nedostaly tak na veřejnost, které si tak spontánně vykládali, ale zase humoristicky. A zase je to udělané tak, aby se tomu všetci smíli. A takže to je krásná vzpomínka na to. A potom ještě vzpomínám na některé věci, když natáčeli s Menšíkem filmy, tak na to, jak se bavili spolem a o tém, a tak já jsem s ním z toho jako od děcka, ano, ano. A potom už brával sedbu, tak jsem s ním z něho procestoval moc a ty zážitků, říkám, to je strašná spousta, to by si člověk musel pospomínat. A myslíte si, že byl v životě jakoby spokojený, šťastný, dělal to s velkou radostí, ale potom samozřejmě přicházela na to ta únava a když někoho pořád lidi v úvozovkách otravují, tak už toho má dost. Tak potom, jak si myslíte, že potom on... Potom měl ten infarkt, že? A ta chvíli toho nechá a já nedám mu to. Ne, to prostě už je v člověkovi a on musel pracovat do úmoru. Já tu někdy dva dny nespal, dojel dom. Dvě hodiny se vyspal, šel jako dánu odpoledně na další vystoupení, nebo na večer. Ano. Dobře. Výborně, tak tady nahráváme příštího, nemenuje se také Vašek. Jurka. Jurka. A to to bude Jurka Vašek Mlýnek. Ano. Výborně. Tak, my vám moc děkujeme. Výborně. Tak, děkuju moc, děkuju a těšíme se v nedělu na pořad. Všichni tam budete. Ano. Děkujeme moc. Určitě, určitě, děkuju vám moc. Děkuju.